Kroš! No, no, ale ono to zvládl vrátku, on je jakoby treskák a pak to zvěděl na rok. No, ale po jaký době je tam. Tak když jsi že prší, taky bude rok. Kdo to je? Pěkná, pěkná, skvělá. Kolik je fotbal? Kolik je fotbal?
Srovnejte to! Hezky to ves! To nešlo vždy obrátit taky, jo. Já! Ven! Ale jo. Levá! Hezky, hezky! Načasovaný! Jo! Ne! Ruka! Hele! Tady do kamery, aby si se... Já se spál! No, to je ono, dej mu to. Klidu o to. Ty vole, škoda, ale dobře. Hele, kuťa. Ty vole, tak faul. Fauli. To je. Kuťa, klidu, ty vole, nenech se vyhecovat. Nechce, protože ten... No co, pojď! A tenhle byl úplně...